Zdar lidi, vítejte u čtvrtého dílu Let's Play na hru Minecraft. A jak si můžete pamatovat z minulého dílu, tak jsem umřel. A jak už vidíte, tak tady mám nový tohle vybavení. Tady mám dokonce už přečtat nějaký věci. Byl jsem v jeskyni, tam kde jsem umřel, kouknul jsem se na to místo. Ne, tam jsem se asi nekoukl na to místo, kde jsem umřel, se tam něco náhodou nezbylo. Ale to je jedno, jelikož jsem tam cestou našel asi tak 4 diamanty. Samozřejmě, že jsem je nevytěžil, ale nikde jsem si neoznačil, kde jsou. Takže tam budeme muset najít. Ale mělo by to tam být okolo hodně osvícený, takže uvidíme. Tady vidíte, že jsem si přibyl PC, už by tam nemělo nic být. Tam jsem vypaloval tady železo. Tady mám nějaký uhlí. Tady mám dva dispenzery, nevím proč. Jo. No a to je všechno. Takže tady to jsem natěžil, tady ještě vidíte všechno, i tady redstone hodně jsem vytěžil, lapis nějaký tam byl. A tak jo, takže jdeme tam, jdeme zpátky do té jeskyně a jdeme to vytěžit, ty diamanty, protože já to chci vytěžit na kameru samozřejmě. A nic jiného tam asi už těžit nebudu, protože kdybych tam umřel s těma diamantama, tak už bych se asi zabil, protože to budou... To budou po druhý diamanty, který jsem našel. A jinak to tam není ani moc osvícený, protože mi už pak došlo torče. Já jsem si vzal jenom 64 a žádný dřevo jsem si sebou nevzal, takže to bylo blbý, ale tak nevadí. Jak vidíte, tak už mám 21. level, to jsem si tam to získal ze zabíjení a těžení. Ale teď nevím kudy. No vidíte, že tady to není moc osvícený, já jsem... moc nepoužíval ty torče, protože, a sakra, tak tudy ne. Jak říkám, nevím kudy, budeme to muset najít. Asi tudy. Skočíme sem, uvidíme. Wow. Tudy taky ne. Jinak jak vidíte, tak jich je tady nějak hodně. A tam to svítí. To se jdeme kouknout. Oh, creeper. Ale kouchni, no. Se mi nepovedlo zrovna. Vůbec nevím, kde jsem. Au. Já jsem si tady dával smooth lifing, nebo něco takovýho. Tady. Ano, tak já se dám zase na nulu. Ne, počkat, tady to jsem měl. Asi takhle. Tady to na off, ano. Já jsem si to dával předtím na maximum, protože jste si v komentářích, teda jeden člověk si v komentářích stěžoval, že tam mám dát nějaký stíny. Jsem to tam hledal a nevím jaký, tak... Tak jsem myslel, že je toto smooth lifing, tak jsem to dal na maximum, ale nevím jaký stíny teda... Byly na mysli. Tady vidíte už 3 diamanty. Aha, ale to smooth lifing, když jsem měl... Ne, to jsem nechtěl. Tak si myslím. A ne. Že se to teď najednou začalo lagovat. Trošku. Dobrý, takže máme zatím 3 diamanty a ještě jeden diamant, takovej opuštěný tady byl. Takže jdeme najít. A creeper. S tím mám teď špatné zkušenosti v poslední době. Furt mě zabíjej, furt kvůli něm chcípám. A já to smooth lifing zapnu. A na maximum. Neměl jsem s tím vůbec nic dělat, měl jsem být rád, že se to nelaguje, ale tak co, no. Já to asi budu muset restartovat, no ještě chvíli. Tak já to jdu restartovat. Ok, restartoval jsem to všechno, tak uvidíme. Tyjo, jestli budou zase problémy s lagama, tak já už se ale fakt hodně naštvu. Lidi, já tohle fakt nechápu. No. No vy teda nevidíte, kolik já mám FPSek teď, ale já to vidím a je to... Ale tam si redstone. A dáme to všechno na off.
No, mám jedno FPS, dvě. Já čekám, až se to jakože zvětší, ale pořád tady je to ty vole na jedničce. To jsem nechtěl říct, to zprostný slovo, ale už fakt mě to štve, když to řeknu slušně. Tak jo, save and quit. Single. Ale město se kájí tady prostě. Tak já jdu restartovat zase Fraps, takže jsem zpátky. A protože jsem nevěřil, že to sem dojdu, jakože myslím s těma lagama, tak jsem to radši ani nezap ten Fraps a došel jsem k tomu diamantu. Tady vám ještě ukážu ty. Souřadnice, ano. Tam vidíte i síť někde? Nevidíte? Vidíte? Co? Nevidíte, jo? Jak to, že nevidíte síť? No, v minulém díle jsem vám ukazoval síť, tak se můžete ještě tak kouknout. Tady vidíte aspoň souřadnice. A už se to nelaguje, konečně. Takže jdeme dál. To už jsou všechny ty diamanty. Vidíte, že můžete se teda všimnout, že mám trochu míň torčí. To je kvůli tomu, že jsem to tady procházel, že jo, a hledal tady ten poslední diamant, abych to takhle nemusel zbytečně to. A našel jsem ho. Takže super. A teď akorát už jenom vyjít ven na povrch. A tady asi povrch není? A tam je creeper. Ale jak tam stojí hajzla. To je taký šajzel. OK, no ale jdeme tady nahoru. Teď něco svítí. Je to cesta ven. Já už chci jít ven. Mám ty diamanty, tak... Když tak se vykopeme, protože... Já už tady moc pobíhat nechci. Jo, dobrý, už jdeme ven. A je tma. Takže to bude trochu nebezpečnější. Víc nebezpečný než obvykle, wow. Tak tady asi počkáme. No tak já to zatím střihnu a až bude den, tak budu zpátky. Takže jo. Au. Tak tohle ještě zabijem. A co to tam má? On to má odhození nebo co? Wow. OK, takže střih. OK, tak jsem tady chvíli čekal. A... A je furt noc. No a já musím vypnout zase nahrávání, protože se to seká. Zkusím něco smazat a jestli to nefunguje, nebo nebude fungovat, tak to prostě ukončím a bohužel. Jenom uvidíte, jak jsem tady vykopal ty diamanty a uvidíme se u dalšího dílu, ale tak uvidíme, no, podle toho, jak se to bude lagovat. Takže jo, takže zatím. Takže jsem zpět. Něco jsem vymaz a doufám, že už se to nebude lagovat. V poslední době s tím jsou fakt nějaký potíže. A je ta noc, ale já už na to kašlu. Legy nemáme snad, takže jdeme dál. I přes tu noc, je to jedno. A asi budeme uvnitř, jelikož s těma lagama se mi nechce nějak moc jakože být venku a navíc už všechno máme. Tady má, vidíte ty čtyři diamanty. A tady vidíte lagy, ano. Krása, co? No jo, no. Uhu. Takže tady vidíte, jak má výkonný počítač, juhu, jo. Takhle já prostě hraju Minecraft pořád, úplně. Super, jo, vůbec to nelaguje, já. Super rád, juhu. Tak jo, jdeme. Tak jo, došel jsem domů. A furt mám ty lagy. Takže... No, už ne. Už ne, už ne. Děkuji bohu. A už zase neděkuji, a už děkuji. Tak jo, dáme rychle tyhle ty sem. Tak, já ještě něco zkusím udělat. Ježiš, já ten Fraps úplně miluju. To je úplně, vůbec se to neseká, že jo.
To vidíte sami, že jo. Jsem zpátky. A nic jsem neudělal, prostě jsem to jenom chvíli nechal odpočinout, nebo nevím co, ale prostě teď už se to neseká, díky bohu. Takže jdeme dotočit ten díl, už máme jenom 10 minut. Tak aspoň, že to vím. A já jsem si tady připravil. No, už se to zase začíná lagovat, úžasný. Já prostě jenom nějakou věc udělám a ono už se začne lagovat, proč ne. Takže jo, takže zase tady budeme prostě asi hrát v lazích, v lagách prostě, nebo nevím, jak se to má vyslovit, a je mi to docela jedno. Tohle jsem neudělal, já kliknul, já držel shift. Tak nic. Víte co, já to udělám za kamerou a pak vám ukážu, co jsem udělal. A tak no. Takže já se rozhodl, že natočím, že to dotočím přes Camtasia. Kouknu se tady na FPSka. No, trošku se to seká, ale dá se to lepší než ten Fraps. Nevím, co s tím Frapsem je. No, každopádně tady vidíte, co jsem udělal zatím. Bohužel mi došlo dřevo. Takže já jsem to tady vlastně ohradil dřevem. A tady to bude vlastně něco jako ložnice. Tady ještě dodám druhou postel potom. Tady vidíte, tady jsou schody. Tady jsou sleby. Tady je něco asi double slab. Tady jsou další dva sleby. A tady vidíte, že je to takhle hezky úplně pěkný. A zvenku to vypadá zatím hrozně, ale to upravím až pak. No, každopádně teď se jdeme vyspat. A teď se mi to laglo nebo co. No, není to moc příjemné tady to lagování, ale tak co se dá dělat. Nic jiného nám nezbývá. A já chci dotočit ten díl. Takže sice to budu mít nějak trošku tak těžší. Ale to je jedno. Hlavně, abyste to viděli a nebylo to tak blbě udělen přes ten Fraps. Já to pak ještě nějak sestříhám, aby tam moc ty lagové scénky nebyly. A ani nevím, jak mě slyšíte. Pokud mě neslyšíte moc dobře, tak to nadabuju. To už by neměl být takový problém. Ale myslím, že to nehrozí. Takže jdeme si pro nějaký dřevo. Protože hodně nám ho tam chybí. A už jsem tady vytěžil hodně. Škoda, že creepři nahořej. Hodně jsem tady vykácel už stromů, takže už jich tady moc nemáme. Mám tam snad nějaký saplingy, tak bych si měl udělat už nějakou farmu. A jinak jsem zjistil, že tady ty velký stromy, tak oni nejsou vůbec otravný, jak jsem si předtím myslel, protože je to vždycky jenom takhle normální kmen a dva ty kousky kmene na kraji. To je vše. Vůbec tam není nic uprostřed, nebo nějak tak to tam rozházení, to asi změnili, aby to ty lidi tolik neštvalo. Ono je přece jen pravda, že to lidi hodně štvalo. Ne, včetně mě teda. Takže tady pokácíme ty stromy. A fakt nevím, co s tím Frapsem udělám. Asi si stáhnu nějaký jiný nahrávací program, protože ten Fraps vážně teď v poslední době už dva díly mi zkazil. Takže jinak ten Minecraft se mi vůbec neseká, když točím normálně a mám úplně stejný počítač, jako jsem měl předtím a vůbec se to nelagovalo, ne-li lepší, možná jsem si něco i dokoupil za tu poslední dobu, ani teď nevím. Takže takže nevím, kde je problém. No, to, ta Camtasia to teda zvládá. Sice se to trošku seká, ale musím říct, že se to fakt zvládá líp než ten Fraps. To bylo strašný. Chvíli úplně v pohodě, tak jak by to mělo být. A úplně se mi překrásně hrálo. A pak se to úplně seká. A vůbec se na to nedá koukat, ani se to nedá hrát, takže prostě
to úplně kazí. No, takže máme 26 kmenů, takže půjdeme dát na surový dřevo. Teď nevím, jestli je to surový nebo... ne, to je opracovaný, že? No jo, tak to je jedno. Tak na opracovaný dřevo. Takže... pak teď to doděláme a myslím, že už bychom to mohli zakončit. Protože stejně už... už nevím, co tady dělat a... navíc už stejně nemáme ani moc času, takže... si myslím, že je to takový pravý čas to zakončit, ale tady jak tak koukám, to vypadá pěkně pitomně. Takže to tady odkopu a... přesunu to asi sem. Aby to bylo symetrický, protože... no, takhle to tam asi bude nějak navazovat, nevím. A nebo ne, nemuselo by ani. A musím to tady vyplnit dřevem, který nemám. Takže to tady vezmem. To vyplním, to vůbec nevadí. Tak a... a co pak? Jak se mi nedaří se trefit? Super. No, super, to vypadá dobře. Akorát tady nevím, jak to vyplním. Ale tady to vyplním teda, to je jasný. A ještě to vlastně bych mohl udělat takhle z ty okraje, ale ne takhle. Tohle z toho bych potřeboval. Doufám, že mi teď někdo nevleze do pokoje, protože by mi to úplně pokazil. Musel bych to celý úplně nastavovat. Ale teď... jak to postavím? No, tady to určitě rozstavím. To tady určitě takhle bude. Ale co dělám? Tohle... udělám asi takhle jednoduše prostě. Tady bych mohl dát nějaký obraz nebo něco, ale dobrý, klid. A tady nahoře taky nevím. No, tam dám asi normální dřevo, co, jak to bude vypadat. Docela hrozně. Tak já to odkopu. A... co bych tam mohl dát? Takže bych tam dal toto. Ono by to nemuselo vypadat zrovna nejlíp, ale nemuselo by to vypadat taky zrovna nejhůř. Takže mně stačí, když to bude vypadat tak nějak mezi a to se tady právě stane. Doufám. Nejsem moc stavitel, ale... to snad nevadí. To se osvítíme a jdeme si udělat další. Jo, počkal, mi na to stačí 3, tak dobrý. Tak. Doděláme to. Ano, to stačí. A teď si kouknu, jak to vypadá tady odsaď. Jo, to vypadá docela dobře. Se mi líbí. Ještě to tady osvítím. No, počkat, takhle, ne, to je pitomě. A to osvícuje tohle, proč bych to měl osvícovat? Ale jo, asi bych to měl osvítit. Třeba tady, ano. Takže jsem zpátky, vezl mi do záběru bratr, takže to je jedno. A teď musím vymyslet, jak to dostavím. Ok, mohl bych to dostavět normálně lehce takhle, a to asi udělám. Odkopu. A mohl bych tam dát normálně tak lens. Ne, to vypadá hrozně. No. To je divný. Počkat.
Jak to, že tady to vypadá tak dobře a tady to vypadá tak vypatleně? Tady to totiž má být tak, takhle. Ano. Tak to vypadá stejně a asi to i stejný je, což je dobře. Tak, tady bude ještě okýnko takový. Asi trojmístný. Trojmístný nebo jednomístný. To se pak ještě rozhodnu. Pak to tam obkopu venku, aby to bylo vidět. Aby to bylo pěkně vidět tady. Jakože zvenčí. To by mohlo vypadat dobře. A aby tady už to začínalo být trošku zajímavý. A tady bych mohl udělat ještě takový sloup. Schválně, jak to bude vypadat. Jestli to bude vypadat hrozně. Jak očekávám, že to bude vypadat, tak to nevypadá docela hrozně. Mohl bych se udělat takhle. A zavést takovýhle ten stůl. I sem dovnitř. Tak, super. A já budu šetřit. Tak, super. No. Nevypadá to hned líp. Co? Já myslím, že jo. Tady bych mohl dát takhle torč na každou stranu. Jen tak. To bych mohl dát pryč. A myslím, že to vypadá dobře. Koukneme se tady zvenčí. Když tak bych sem to mohl normálně dát pryč, že jo. Ten slope. Ono tam stejně není moc místa, takže bych se ani nedíval, kde bych to nakonec musel udělat. No. No, vypadá to úplně stejně, akorát je tam zvevnitř něco dodělaný, no. Z toho pohledu teda. Ale vypadá to už trošku civilizovaněji. Takhle bych to mohl mít takovýhle styl jako uvnitř té hory. Všude. A nemuselo by to být vůbec hrozný. Tady bych udělal to. Kmeny. Tady dřevo. Nebo ne, tady ne dřevo, tady pece, že jo. Ještě bych dodělal, tady to bych oddělal, dal stupec sem. Tady bych dal crafting bench. Table. A tak jo, myslím, že to je vše, co jsem v tomhle díle chtěl udělat. Sice se nám to moc nevydařilo a měli jsme lagy. A byl jsem donucen to natočit, no ne donucen, ale prostě jsem to musel natočit takto. A jo. Takže já doufám, že v dalším díle už zase nebudou lagy. Já vím, že jsem doufal i minulý díl. Nebo jaký? No, minulý. Ale musím doufat víc, no. Takže jo, takže já se s vámi loučím. Ještě to tady osvítím. Doufám, že se vám tenhle díl líbil. Doufám, že se vám líbí tady ta stavba. Když tak mi řekněte, jestli tady mám nechat ten sloup, protože myslím, že tady možná i bude hodně překážet. Takhle hned do vchodu, no to je už blbý, já to dám pryč. Tak jo, ale vypadalo by to dobře, takhle se jakože s tím spojený, ale ne, dáme to pryč. Tak, ano. A torč dám sem. Jo, no, myslím, že už to teď vypadá trochu líp. A nebo mi můžete napsat, jestli byste tady chtěli ten sloup, že jo. Tady jde teď o ten sloup, jestli ho tady nechat nebo nenechat. To mě teď asi tak nejvíc zajímá, protože je tady docela pěkný, ale zase vypatlaný. Tak on zve jít a mít před ksichtem sloup a prostě do něj vrazit nebo něco takového, že jo. A tady bych měl ještě prostě dál dřevo, že jo, to změním, tady to bude asi taky ze dřeva. A tady ty kraje by mohly být z kamene, anebo tady to z kamene a tady to ze dřeva. Jakože to jsou schody, ne kamenný schody, ne dřevěný. To je přece blbost, i když tady mám dřevěný schody, ale to vůbec nevadí. To zajímá. A tak jo, takže já se s váma loučím, uvidíme se u dalšího dílu a doufejme, že už fakt nebudou lagy, takže jo. No, možná najdu nějaký jiný nahrávací ten program. Každopádně máme diamanty, jo, takže v příštím díle budeme určitě do Netheru, jak už jsem dávno zmiňoval, tak konečně to uskutečním a půjdeme do toho Netheru, a nebo ne, jo. Jo, půjdem. A ještě si uděláme enchantment místnost někde. Řekněme, že někde asi tam z dole. By to mohlo být pěkný, takový malý něco. A nebo tady někde. No, prostě někde, no. A nebo tady pod tím, jakože úplně tajná, ne. Na to zapomněte. Nějaká tajná místnost, jakože by tam byl enchantment, tak to fakt ne, to vypadalo hrozně, ani bys to tam nevešel.
A jo, takže to asi uděláme někde. Ne, tady neudělám žádnou díru do země. Kde by to mohlo být? Mohlo by to být nahoře. A tady by mohl být nějaký žebřík. Tady je vlastně, tady bych mohl udělat takový vles. A ten by vedl někam tam k žebříku a ten žebřík by vedl nahoru a tam nahoře by byla budova a v té budově by byl enchantment table s knihovnama. To mě teď napadlo. Samozřejmě, že o tom budu přemýšlet víc a uvidíme, co mě napadne víc. A nebo co napadne vás a tak. Myslím, že tady ještě někdo psal, že bych mohl tady na povrch někam postavit dům a tam by byl vlastně nějaký sestup dolů a tam by byl nějaký, nevím co, něco. To bych mohl udělat, mohl bych tam ale udělat branch mining důl. To by se mi fakt hodilo, ale nevím, jestli by bylo takhle jakože tady přímo před tímhle s tím stanovištěm, nebo jak bych to měl nazvat. Prostě před tou horou. Protože mě neutočí. Prostě před touhle horou, ve který budu bydlet, jestli je to dobrý. Ale myslím, že no, mohlo by být, protože takhle smí to všechno pohromadě. To nikdy není od věci. No, tady je ten vodopád, nevím, jestli ho tady nechám nebo nenechám. Napadlo mě, že bych tady mohl udělat nějaký mlýn. A jakože tam ta voda proti protéká, že nic takového. Proč ne? A nevím. No jo, já to tady už jenom prodlužuju, takže jo. Takže já se s váma loučím, uvidíme se u dalšího dílu. A jo. Takže díky za podporu, díky za lajky, díky za dislajky, díky za komentáře, díky za rady, tipy a všechno. Zhlédnutí ještě. To děkuju taky, děkuju za odběry. Děkujeme spíš, to bych měl říkat v třetí osobě. Ne, nevím. Nebo druhý, nebo v první, já nevím. No, každopádně, já se s vámi loučím. A sakra, těch se tady spawnuje nějak hodně. A já už to radši ukončím, než tady umřu. Takže, dobrý, už za mnou nejdou. Takže, zdar!